My jsme se tady sešli skutečně taková skvělá parta lidí, která miluje bylinky. Zpracováváme byliny, čaje a koření z ekologického zemědělství a vyvážíme je do celého světa. Hledáme stále nová řešení, jak šetřit energii, životní prostředí a nezatěžovat planetu. Mám radost, že všechny obaly jsou dneska u nás kompostovatelné. Bylinky vykupujeme od místních pěstitelů. Při zpracování čajů vzniká bylinný prach. Ten lisujeme na peletky, kterými vytápíme celý areál. Víte, my u nás v Zonentoru máme rádi lidi a přírodu. Těší mě, že svým podnikáním můžeme inspirovat i ostatní. Inspirovali jsme i vás, tak dejte bylinkářům z Čejkovic svůj hlas.